Jedeme za nima. 1-1, Astrakad 7, právě vyrážíme, příjem. Astrakad 7 rozumí, konec. Mám to dát na míň, nebo to takhle je v pohodě? Takhle je v pohodě. Když tak Ghost, jedete teda první po celou dobu? Zatím po ty IDčka budeme podělené celý čas, my. Mm-hmm. A po IDčkách se vyměníme. No, má hodně. Bebe, roč mi. Jdeme za nima, až ti pak, jak si řeknu, tak je předjedeme, ale to bude za dlouho. Ale jdeme, následujeme, Vítku, ty sleduji prostě toho, no, předek. Jo, různě já lesy. Já jsem vyleze tím spolu. Jo, pak kontroluji lesy, až půjde až po vesnici, jak, vím, jak jedeme z Grishina, tak kontroluji lesy, protože tam můžou být bastardi. Jo, já vím, já jsem to dělal taky včera. Jestli nám... Jsme včera na minu. No. Jestli nám něco dokurví něco, tak vystřelím dýmovnice, když tak no, to je jediný, co můžu dělat z pozice velitele. A ty kde jsou? Že oni zmizeli úplně. A to oni jsou tam, ty vole. Oni, hele, je to v jejich zájmu na nás počkat. Ten Ghost Tiger je strašně pěkný vozítko mi. Zabihnutí od té civilní verze. Jezky, no. No, no, lepší než Hama. Amen. Tohle, farmář v růžce. Už je tady. No pak dědo, viděli jste nás včera, co? No, co jsem, to se nám jenom něco blbý rozdálo. No, no, jako, jo, no, to bylo, to... jako včera tady projel nějaký špatný řidič. Mně se zdálo, že jsem měl derpivo za řidiče Helixi, to nevím. Tyhle, to je dobrá noční můra. Já jsem zase nemohl vystoupit z vozidla, to byla taky hrubá. No, to jo, no. Baka, a pak ještě, když jsme najeli na minu, ty vole, to... To bylo v piči. Takový to jako ten klasický prostě sen, kde se ti zdá, že padáš, no, akorát, že tohle to bylo najetí na minu. A prostě jenom jeden náhradní pás jsme měli, ty vole. Prostě taky nejhorší. Kraj cesty, můžou skočit pod pásy. Bembe, rozumí. Prý na nás budou skákat civilisti, ale dobrý, můžeš 6 delikci. Já vím, ale ono tohle to má takový hodně fórový brzdy. Jo, jo. Brzdy až moc dobře. Bacha, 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 bacha. Dobrý. Já když zabrzdím, tak zastavíme kompletně. Bacha! Jdu vám znovu vorvali. Ale jsi to najebal do toho. Když se to blbě řídí. Ale tam je tady kněz, který jsem viděl taky včera, to se mi taky zdál. Ty vole, bacha, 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 běžíš proti nám, dobrý. Okej, okay, vzal se si. Jak to jenom zapadlo, jak poklop nějaký, nebo ty vole hrnec, víš co ten, poklička prostě. Ale já si nepamatuju, že teď celupečku mám to škodem. Že by mělo takhle blbě rozbitý ten. Jo, no, taky. Joku? No. Podívej se do kabiny. Počkej, do kabiny? Oh, jo, shit. Hello there. Máte aspoň interiér, já mám přece ovědomu krátko. Máme interiér, ne. Ale jako takhle RHS-ková má interiér. Takhle si s tobou můžu bavit, takže ještě bych bavit, tak jo. Prostě už. prostě nebavím se s tebou, víš co. Nebavka. Prostě RHSko má interiér pro všechny kosátky. Jako Vítku, já taky vlastně, ale teď se s tebou taky nebavím. A jo? Já už to jej předám. Jo, tam zastavíme na Ačku. Jo, proti nám zase jede ten civilista. Jo. Ten to zase Helix si trošku cesty a zastavíme poblíž nich někde. Dobrý, zastav. Já vidím první IDčko, vidím první IDčko. Dobrý, Vítku, koukej, když tak to Helixi otoč v 90 stupňů doleva. Tak dobrý, a čekáme. Motor ani nemůže vypnout, protože to víte, že může dělat tím, běží. Hm, abych to stejně zapnul. No. Zase mi to nebo včera nechcelo. Nevím, no. Tak to ani nevím. Ale neposílám mi novou verzi. Tohle je to, co jsme hráli včera. Hm. Jo.
nebo už se plzí. Zavřete poklopy, myslím, že bude lítat maso. Neškodně ani není tak těžký. Já jsem to včera udělal, akorát, že to nikdo neviděl. Bylo strašný sen. Já vůbec šený jsi to teďka. To je derby? Jo, derby. Tady Bogater 1-1, volám Astrakhan 7, zpráva příjem. Bogater 1, tady Astrakhan 7, příjem. Hej, on to zneškodil. Nemají hereze. Tady Bogater 1-1, Astrakhan 7, právě jsme zastavili před modem možné ID a už pracujeme na zneškodňování výbušnin, příjem. Astrakhan 7 rozumí, konec. Jak se jak má derby ten bakelit, ty vole, na tom zenitku. Jo? Úplně tak svítí úplně hnusně. Na to nemáme hráčkový zásobníky černý, no. Já tady mám celoupečkou černý zásobníky. Plum. Kurně, kdyby přišly AK-19. To jsou teďka v té 556. No, to se mi strašně líbí. Kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš? No, sorry, já myslím, že prostě... Počkej, ještě tam proto. Dobrý. Pohodě, jsou tam jenom ještě dvě. Jo, pomalu můžeme asi jet. Já tam nemě nikdo nic ještě nehlásil, víš, že to je zneškodněný, takže nevím. Ale můžeme tady očekávat. Tady to první je zneškodněný, to mi na minohledačce nevypokakuje. Jo. Tak pomalinku a zase zastav za nima. Dobrý, no, Repi dělá to, co děláme já, on to bere do inventáře. Přesně, jak to pak vyložíš někam do auta nebo tak. No, no. Pak ti bouchne auta. Když to taky, no, to taky není ideální, no. Ah, RHS-kový přepínání granátu a kulometru, ty kraj. To je jak když vystoupíš a nastoupíš znovu do vozidla, když to no. Bude velký rychlostní vyhodčí, je to? Je. Yeah. Kdo vůbec si dělá kamera? Nevím. Jo, asi to máš. Jo, to je Tomáš, no. Že tohle ten skin používá buď jenom Matrina nebo Tomáš. Či jaký skin? Takže obličej? No, s tím knírem. Jo, jo. Ano. Obličej, přesně tak. Já jsem se jenom spočítal posádkáře a když vidím, že ghosty vylezly a delfík zneškodnil, tak mi vylučovat si mě to rozbil jenom jeden. Tak nám derpy, jo? Tam jiná mám město. Jo, dobrý. Tak máme právě mini v tom. V kufru. Nice. Ale jestli bouchneme, tak vyčíme i jeho neopren na míkací čistro. Dobrý, pojedeme za nima. Jedeme Helixy. Ty vole. Tady BMP vybuchla ID? Ano, všimli jsme si. Bylo to další vybušení a zneškodnila. Jeď blíž Helixy. Takže to vem napravo ten stromeček, jak je. Tak vedle něj. BMP, neposouvajte se to, ještě k tomu další No, teďko Vítek nevidí asi, ne?
Takže my nemáme se posouvat. Takže tady jenom, no dobrý, tady stůj, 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 stůj. Krása, krása, takhle. Nevím, pěr, rozumím, aby jsme vás jenom líp jeli. Derpio se právě odpálil. Já jsem říkal, že tady ještě jedno. To bylo to, na který se minule najeli, ne? Jo. Tak teď si to tady vyžral vlastním tělem, ty ve, to je karma. Včera nás málem zabil. Tak teď se zabil sám. No. Jo. Mě by zajímalo, co bude tvářit, tak jsem měl příští, který nebude mít první. Jinak Vítku, já ti můžu přikázat, aby si nebyl APčko. Fakt? Jo, ty co máš nabitý? HEčka, protože APčka jsou v dělu, že jo? Jo, jasně, jasně. A počkej, v čem je teda nabitý to HEčko? Já mám ještě, já tady mám ještě druhou hlaveň, že jo? Je, ty máš dvě děla? Oh shit, aha, jasně, jasně, to je dobrý. To je nejvíc ruský vozidlo. Ty vole dva kanóny, ty vole čtyři kulomety, nebo kolik jich to má, kurva. Kdyby to měl kulometr jako to, jako ty starý a ty německý tanky, první světový. Jo. Krabice. Ale oni v druhý světový i tak Rusové měli jako jediný jakoby kulomety i dozadu, ne? Třeba je jednička nebo... Dvojce, no. Nebo i dvojka teda, tam měla no. Nebo stará T26, takovýhle to měli prostě i dozadu. Což Manowaru je dobrý, zrovna. Příští týden v sobotu. Jo, jo. Já právě naopak to budu potřebovat na dvě mise, jakoby za tu Artošku, budu potřebovat na dvě mise, tak nebo maximálně pět lidí. Pokračujeme. Tam budu potřebovat... Teoreticky řečeno 4 lidi v pěchotě, čím víc tím víc. BMP rozumí, nevzal. Dva piloty. Takže bych to dělal zase spíš přes příští týden. Jako já jsem přežil jediný z Wardoga, no. Vlastně ne, Morče přežil ještě. Morče přežil, no ale tak... Toho bych radši přežil. Morče stejně nemůže. Ale Morče stejně nemůže. A stejně jak říkám, Morče by to bylo naše. Celou dobu lítal se zapnutým laserem. Vidím ozbrojence. Tady BMP, kontakty, stůjte. Stojíme. Stoj, derby, naspět. Týkají za stromama. Nevidím. Naposledu byli. Nevidím, zkus to trochu zacouvat, Rixi. Stůj. Kdyby se měl vidět, teď. Stůj. Kde jsou? Ještě trochu popojit. Tady BMP, severozápad, daleko u posedu, u lesa. Jo. Vidím, běhají tam asi. Jo, běhají tam, vědí o nás. Když tak okay, ještě počkej Vítku a dokud nezahájí palbu, tak ještě nestřílej. Jasně. Ty vole, motorka před náma, přijde před náma, na cestě. Motorka před náma. Nevidím. Jak před náma? Na cestě byla. Vidím absolutně nic. Je za stromem, ještě couvej. Jo, začí říct. Dobrý, já vím. Tak, no, dobrý, stůj. Oh, pál Vítku. Vítku, 331, tam kontakt. Blízko. 302, 318. Ale jsou před náma, přímo před náma. Jo, přímo před náma, 0,05. Dobrý. Dobrý, Vítku, dívej se na ten posled, že to tam rozstřílej, tím Hčkem. Trochu mi popojeď dopředu, pokud můžeš. Tak si popojeď. Okay. Jak já nevidím absolutně nic. To popoje dopředu. Ale jo dobrý, stůj, vidím.
být asi. Tady BMP, jedeme pomalu dopředu, jo? Kdy se za náma. Upředu, Helixi, pomalinku. Rozumím. Přímo po cestě. Přímo po cestě pojedeme. Pokusíme se nějak vy to. Motorka je tady nalevo. Jo. Takhle to je dobrý. Můžeš malinko přidat. Dej tam 10 km, no. 12, to je dobrý. Tady Bogatyr 1.1, volám Astrakhan 7, zpráva příjem. Sedí v posledu, Vítku, 320, sedí v posledu. Rozstřílej ten posled. Bogatyr 1, tady Astrakhan 7, příjem. Tady Bogatyr 1, Astrakhan 7, výbušniny jsme zneškodnili, narazili jsme na kontakty, postupujeme dále, příjem. Astrakhan 7, rozumí, konec. Před náma, 324. BMP 320 vozidlo. Dobrý. Ale měli být neškodnění všichni. Máme nějaký kontakty. Mám pokračovat? Jo, pokračuji dál pořád. Tady BMP zneškodnění všechno. Jo, jsou tam, prostě je to tam ještě víc, Vítku. Dobře. Ještě tam byli živí, jsem je viděl. Já tam asi střelím dělo, počkej. Oh, nice. Škoda, že jsem to neviděl. Viděl jsem jenom, kdo s náma hodilo. No, hodilo pěkně, no, tyjo. Je všichni mají tyhle roušky, parchanti. No, aspoň, že to držou tyhle. Jo, no. Státní no. Nařízení. Už nic. Lockdown. Tak parchadí nemají dělat co venku. Ale ty byl prdě do hlíny, no. Když mě nezabil, to víc. Odpálil jsem jim tam vladu borců. Gosty, jak to vidíš, máme jet rychleji nebo ne? Okay. Pozor na jednička, ale technicky jak teď to vyšla nepřátelská pechota a vozidla, tak by to mohlo být v pohodě. Jo, rozumím, jdeme teda rychlejc. Helix, jdeme rychlejc. A jednička tady těžko budou, už tady projížděli oni. Ale bacha tady, možná u té barikády. Dobrý, nic tady není, jdeme. Předáme kontakty, předáme kontakty na cestě. Jo, vidíme. Předáme kontakty na cestě. Ty vole, to jsou ty skurvený, počkej. Ještě, ten kak. Má RPGčko, couvej. Sundej ho, Vítku, sundej ho. Pozor, ty vole, dobrý. Stoj. Zase dopředu, pomalu dopředu, 10 km za hodinu. Jedeme pořád dál. Šijí to tam. Jestli tam ještě něco je. Úplně mi to nepřijde, že by tam něco žilo. Ale dávaj pozor. Dobrý, můžeme rychle. Okay. Dobrý, pomalu. Až tak se tomu vyhni.
Víme, jak to dopadá, když něco najede na motorku. Tak dobrý, můžeme jít dál. Okay, BMP čisto, jedeme dál. Myslím, že jdeme správně. Rozumíme. Jo, jdeme správně. To docela pádí, ty vole. Jo, no, to nedržím plyn. Slyští, jo. To se trváš, nice. To je prostě to neu... Tohle to má strašně dobrý brzdy a neumí to brzdit motor. No, tady doleva. Jasně. Vesnici nikoho nevidím. Tady budeme v vesnici vypadat čistá. No, radši pojedu tady. Jo. Rozumíme. Not clear, not clear. Mašina! Ty vole! Slyšíš tu? Mašina! Tady mám vozidlo. Help. Dobrý, Alexis, tu je na místě. Můžeme pokračovat dokud. Ty vole, proč chodil nám pás, kurva, co to bylo? Nevím. Alexis, dopředu. Alexis, dopředu. Nezatačí to samo? Ne, je to dobrý. Je to dobrý, jo. Jo, dobrý, netáhne to. Co nás kurva trefilo? Mohlo to být třeba. Tak je pocit, že je tady bunda zapomněl. Oni jeli, ne? K nám. A ne, ne, stáli na místě. Aha, aha. Bylo to z toho BTRka, jak tady to? No, jako pokropilo nás Daška kolku. Ty vole, nám už byl pás, já si srandu. Doleva Helix je po cestě. Tak, jdeme. Legs. Ty vole, Zase jo, jo, zrychlíme. Zrychlujeme, zase jo, kde jste? Rozumím, držíme se vás a koupí ještě. Jo, po cestě. Tady no to jsem kreslil jenom tak to. Jo, na čet. Okej, okay, vesnice před náma. Okej. Doleva. Točím. Tady Pakrater 1-1, volám Astrakhan 7, zpráva příjem. Tady pak taky doleva, jo? Jasná. Jasná, přístup je. Tady doleva. A teď si dávat veliký pozor. Jednak na AI jde, že zpomalit ještě. Je tak 20. Jasno. A taky na lesíky. Jo, že pokud tam někdo vyběhne, tak já to nezlomím, ten, já nezlomím to dělo, jo, ne? Jo. Takhle budou mi co dělat ty naši kulomečíci. Ještě jsem neviděl, že by dneska vystřelili. Vystřelili, vystřelili jednou, jo. Ale oba dva na stejný cíl, takže jako... Nikoho ukřižovali, ale to je tak všechno. Tady je koukám nějaký horn. Další horn.
už vím, proč jsem udělal píču, protože jsem to nepřipíčil. Ale jsem to oddělal i tu moc, protože pak je to kolem těch, které pak je to. No a bych tě asi vzal přes pole, jako. Vezmi to přes pole. Tady BMP, bereme to přes pole, jo? Rozumím, jdeme za vami. Můžeš rychlejc. Už jenom kvůli ID. A jedeme dál. Pořád stejným směrem. Pak je tam vrak nějaký na silnici. Protože to je právě odpálený těma jo. ID před náma. Stůj. Máme to sneškodní všechno, že jo, takže to potom musíme. Tady BMP ID na cestě směrem na severovýchod. Asi to sneškodním, to my vás pokrojeme. Helixi, jeď k těm stromům, co jsou před náma. A tam se jakoby natoč, aby si koukal na sever nebo na severovýchod. Další ID. Tady BMP jsou tam dvě IDčka, jsou v té, jak je tam to S-ko. Nebo prostě tak se vlní ta silnice. Tak dobrý. Pracujeme už na to. Už se tam plazí. Se přibližuje. S velikou opatrností. Až příliš velkou opatrností, úplně zbytečně, tyjo. Ale chádem, že ho to odpálilo. Jo, tohle to je až moc opatrný jinam. No. Tak mu dělá ženy z toho poprvé asi. Teď, no, hlavně vybuchnul, tak se asi teďko bojí, no. Tohle to je nepříjemný, no. Jsme to vlastně neodpalili na dálku, kam, ne? Na co když tady máme, že nejistou asi by to zničilo silnice, já nevím, co jsem pochopil, tak my když takhle děláme Ptehradu, tak asi nemáme ničit silnice. Jasný, no, tak tam ten kousek, co tam vybouchnul derby. No, tak to je jiná, no. To se ale nemělo stát. To je nějaká pořečka zaplivaná. Asfaltka by byla horší. Tohle to je taková česká asfaltka, no. Jo, betonka. To je stará dobrá komunistická betonka. No jo, ty betonky. To by se pěkně rozletělo. Herby, dělej, zneškodní to, dítě. Herbot! On si chce vzít tu plechovku dřevní, něco zbylo. To asi nemůže zneškodnit, nevětšině. Tak, pojď. Čo, možná. Co dělá? Byl u toho a pak se zase vrátil, tak nevím, no. A co s tím já zmůžu, nebo? Já nevím, co s tím dělám. Já si že. Ať vajtlací nebo něco, nebo kvérem pink, do toho, ne. Mě přijde, že tam tyhle píchá kvérem dvě do té plechovky. Ono mu dobrý nejde, jako kus mi teďku nahlasil, co s tím já mám jako dělat. Je to vodyštění vůbec. Asi ne. A tam ta druhá už je bude. To vodyštěný, bum. Nevím, jestli já jsem to jenom nepoložil nevodyštěnou tu. No ono, tak v editoru jsou dva objekty IDček, že jo, jedno nevybuchuje. No právě no. Jedno nevybuchuje a jedno vybuchuje, no. Takže to je možný, že je tohle jenstvo. Byl tam u toho, kde by měl už interakci.
Vypadá, že už... BMP a ještě někdy... to... IDčko, ještě jo, někdy dělej. Tady BMP ještě je další po cestě dál. Jo, už to tady. Ok, rozumím. Udělám takový spuk. Nedávejte si ní hovado jedno. Co ukradeš? Vyhodíme mu ten potápecký oblek ven. Já se za to, že nám si dává tvé ty King IDčka. Kdyby se byli Britianci, ten má ten Survivor Suit, nebo ten Diver Suit, a tam máš normální uniformu s poltvema. To je dobrý, jo. Musíš neopré. A my jsme Rusáci. My nemáme. Ploutve od Větnamců, no. Ale ta lopatka, co je na tom ratnickým batohu, se nedá použít jako lopatka, co? Nedá. To je škoda, že to nějak na FHS to udělali dobře, že jdou ty štípačky použít. Jako teoreticky by někdo mohl udělat kompaktu. No jasný, no. Na to udělat skript. Lepší se blíží. Let's go. Já jsem si někdo objednal z telefona. Let's go! Oh yeah. Jako mě tak říká jedna věc, neměl by se mít blíž k Derpimovi, jo, co jsem běžel. Jo, jo, je. To je jedno. Tak jo, vidím. Dělej, narvi to tam! Pepe, Gosti, ať si sedne k nám, Derpy. Rozumím. Zdraví tvůj. Dobrý. A jdeme. Pepe, vstupujte na bod křoví, potom mi ještě... Jak dobrý. Tady jsou ony poustery Mooncast, ty vole. Rozumím. Harik, si přesouváme se na bod křoví, což je... Stále po cestě, ale za chvilku doprava, mimo cestu. Jinak chcel bych, že ta prva trvala tak dlho, ale nechcel mi to ukázat, tu možnost. Tak jo, doprava, jo? Jo, doprava. Oh shit! Ty vole, je tam VTR, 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 pal, pal, pal. Už dobrý. Dobrý. Je furt existující, pal po něm být. Protože, sorry za ten ohlivný manévr. VTR před náma, kontakt před náma. Díky, pal. Pomalu dopředu. Měl poslat řízenou střelu. No, ona trvá, než se nabije. Dobrý, mírně doprava. A jedeme dál. Oh shit. Už je vyřezená, dostala tebe dvě. Dobrý, Vítku. Svojí interiér bude na sračky. Koukej na ten sever, no. Něco od nás střílelo. Naši po něčem střílelo. Střílili no, naši půl mečice. Naši Tymošenko a Produnov. Dobrý, tady dohlehaj si doleva k těm stromům, zapíchni se do nich, neporaž je. A Vítku, koukej na sever. Rozumím. Tak, dobrý. Takhle? Jo, jo. Ty vole, potom střílej. Před náma. Nevím. Ještě můžeš dopředu, Helixi, jak jsou ty dva malý stromečky.
Nebo ty dva velký, dvě, no tady ty prostě, tady zastav tak. No, vidím lampu, no. Tak všechno. No. Tady BMP na vzbodu křoví na přehledu příliš nevidíme, ale přesuneme jinam, jo? Prděle jsem si like, vole. Tak si tam dej ten kanon, abys mě neslyšel. Promiň. Kam se přesuneme jako do piči tady, ty vole? Je tady sama derpy ještě? Ne, už boliš. Jo, dobrý. Ne. Takže si tím nemůžeme jít kam chceme. Tak jdeme dál, prostě dopředu, Alexi. Jasné. Tady PMP, jako jste, co vy teď uděláte? My vyrazíme na konec a ten bodka, který jsem označil tam před lesíkom a tady se začneme přesouvat na... PMP, rozumím. My se přibližujeme blíž, protože třeba není nic vidět. Když tak Vítku nepal, pak hlavně na tu přehradu, jo? Na to pal maximálně s kulometem. Ale ostatní můžeš zničit. Výborně. Už tam je víc obyčejných lidí. BMP, presouváme se na... Jak je ten kámen halikci před náma, tak za něj jakoby zajeď, no prostě. Vozidlo! Napravo. Mašina! 0-0-3-0-3-1. Vidím jenom křák. Tady si poražo. Napravo a poražo. Já snad přistupám. Je tam kontakt. Tady BMP vidíme kontakty, palíme po ní. Mašina neutralizovaná. Ty vole, nalevo od nás, nalevo od nás je kulomet. Helixi, doleva, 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 nevím se sobě doleva. Tak, stůj. Dobrý. Přeňajte posed. Dobře, do Helixi se to zase to natočilo, zpátky. No, takhle, a dopředu. A jedeme pořád dopředu. Pomalu dopředu. Než AIčka ještě ty vole hlásili MREP nějaký. Vpřídi. Vpřídi. Měli si zpátky na cestu, jo? A pojedeme po ní. A Vítku bacha, pak tam jsou naši, jo, napravo na kopci. Jo. BVP, máme palbu z nápadu pri hrady. Někde v té budově rozostavané. Rozumím. Vítku, rozstřílej rozostavenou budovu kompletně, je nalevo. Tady Bogatyr 1-1, volám Astrakhan 7, zpráva 2. Pal pro někým tím kanonem. Natož to doleva, 90 stupňů doleva. Něco tady hořícího k nám přiletělo. Dobrý. Dobrý, a kupředu. Jeď. Kupředu. Myslíme jak ve Warlords prostě, víš co, použijí naše kulomety, takže prostě jeď a obět trojkola. Dobrý, obět trojkola, doprava. Dobrý, tady to oběť kolem toho a zpátky tam, pokud jsme vychargeovali. Ústup. Je tam loď a ji rozstřílem ještě. Jo, rozstřílej to klidně. Ústup, Alexi. No, ústupuju. Mně se to kouslo, ono to mu... ...jasek motor. To není dobrý. Alexi, doleva. Dobrý, tohle se teda mohlo stát život, ale dobrý. Dobrý, zpátky na cestu a doleva po ní pomalu. Dobrý. No, zastav to. Tady BMP, vypadá to čistý, ale potřebujeme, aby se to prověřili, my už to víc nemůžeme prověřit. Rozumím. Kdyby se pak zkusili po tý lední lety. To jsme mohli, no. A bacha, pěkota. Počkej, to jsou naši. To jsou naši.
Tak jeď k ním, Helixi, no, jeď k ním, pomalu po cestě. Vítku, je tam vevnitř, no? Dobrý, jedeme dál. Ale tohle k tým trochačkám nebo? Doleva, no má jakoby plno pobřeží prostě, no. No a tady to zastav, nemůžeme jít dál. Příliš nebezpečné. Docela zaráží, že ty činaci tyve nevyužili nějak ten kopec. Jo no. Ty lesy. Nebyli na toto připravení, no. Ale jako mají tady slušně dost lamp. Soldát, 65 metrů! Trilo! Soldát někde. Trilot! Vidím ho. Taky ne. Trochu doleva to na to, že Alexi, tam když tak vidějí ti naši. Tak, tak, tak. Jo, jo, vidím. Dobrý. To jsi postřílel ty? Vítku? No. Ty jsi střílel kulometem, jo? Takže kulometem nemusíme. Jo. Ne, jestli to náhodou nebyl ten Timošenko konečně taky aspoň. Bebe, pestojte, nebyl si jedině vybrat potom to, co jsem. BMP rozumí, ale musíte teď prověřit tu elektrárnu a tu budovu. Pracujeme už na tom. Dobrý, pomalu dopředu můžeme. Nedby se jde koupat. A zase obět jakoby tu budovu. A když tak, nebo ne, vidíte ten kopec je za tou budovou, ať prozkoumáme i ten posled, co tam byl předtím. Nemá to moc výkon, no. Já jsem to věděl, no, že to je stračka tady to vozidlo. Zkuste nějak vyjet. Derby právě odletěl do vesmíru, BBB. To nevyjedeme. Aha. Tady BMP, omylem jsem vystřelil divomíce do piče, ale Derby měl plavat a ne lítat. Tady by prý vyletěl do vesmíru. Je tam nějaký tank, tam jde, tank. Na přehradě. Helix, si srovnej to, aby Vítek mohl střílet. Tady BMP, tank jde po přehradě. Střílej, Vítku, střílej. Střílej, Vítku. Já nevím. Vítku, před náma je přímo. Ale Helix, jeď furt do mě, jeď, on tam nemůže vyrazit. Dobrý, stoj. Vítku, před námi je tank. On není na tým spíku. Zacovej. Počkej, tak já ho vyhodím. Dobrý. Střílej, Vítku, před námi tank, míří na nás. Pal. Necovej už, nebo tam nebudeme moc namířit. Vítku, střílej! Kurva! Já ho musím vyhodit. Dobrý, už jsem ho vyhodil. Co to? Ty vole. Jeď rovně. Dobrý.
Tady BMP tank zničen. Fuj. Mě to ještě, mě to vyhazovalo, ty vole, ta píčovina. To jsi to po něm vystřelil. Všechno. Úplně všechno, co jsem měl. Dobrý, jedeme, jedeme rovně, jo? Rozumíme. Počkej, Produnov nám vyskočil. Dobrý, jeď a postav se na přehradu a budeme se dívat jakoby. Že se tam koukám, běží hajzlové, no. Tady BMP, kontakty na přehradě. Jeď tak, aby jsme viděli na přehradu. Tak, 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 stůj, stůj. Co to napíči? Ale ještě jsem se tam kousek hnul dopředu. Jo, no. Jsme schytali ty vole přímo. Jo, jsme střelili po nás, jo. Střelil po nás. No, jestli to bylo pěkný. Tak jako, abych se nedělal, abychom vybuchli, protože my jsme tak dlouho ty vole řešili ty sračky, že... Víčko mi to znamená ve chvíli, a to už jste taky, pamatuješ, že jsme byli v Panduru, úplně stejná no. Věc se stala, ty vole. Kurva, já už nechci ani Vítka jako střelce. Tak říkám, ušlo jsem, ještě jsem cukru s tím dopředu, já jsme měli přímou vzadku. To bylo dobrý, no. S těma výbušninama, co tam máme, tak by to nebylo koše. To i když jsme tam měli, ty vole, ty ve nějaký pírka, tak by to bylo jedno, kdybychom se tady vybuchli. A jiným kudy jsem v kurva přijel ten tank. Po té přehradě přijel. Jasně no. Ale jsi tam stál. Granát! Tak za co vy, já nevím, já vůbec nevím, kde jsou. BMP bylo za vami pravděpodobně pechota, možná zo severu východu. Jo, stůj, stůj. BMP rozumí, zabrý, vidíme. Ty vole, jsou před náma. Jsou dole, jeď dozadu, zpátky. No, dobrý. Stůj, stůj. Oh shit, ty ho ukřižovali teďka. Dobrá na ten tank. Dobrý, jeď dopředu a jakoby tam nakoukneme. Pardon, nechápu, co jebe mimo internetu přes Vánoce. Dobrý, zpátky, zpátky. Jsi už v pohodě, jo? Víčku. No, nevím, no, snad jo. Tak já tě tam pustím. Můžeš na střelce. Ten tank jsme nakonec zničili, ale... Tyjo, to bylo fakt tu nejhorší chvíli. To bylo přesně ty vole, jak v tom Panduru jsme byli tehdy. No, jako... Úplně nejšílenější chvíli, kurva. A víc stojíme na místě, nebo se nevím, co se děje. Tady BMP, jaká je situace? Nevíme, než potápec se měl zjívat. Ale viděli jsme ho jako... Za potápa. Rozumím, to je pokrok předtím, když jsem ho já naposled viděl, tak byl ve vzduchu. Už je ve vodě, jo? Už je ve vodě, no. Dobrý. Já se necítím vůbec dobře, ještě bych to zacouval. Alexi, jeď až k tý, zacouvej to až k tý budově. Rozpadlý. Thank you.
půlky na to, jo, na přehradu, na ten vjezd hlavně, co je tam v dálce. My jsme celkově blbě měli, bychom to co nejrychlejší udělal. Hrych si zkus vjet. Co vej prostě. No. No, tady starý budem stát. Jsme na úplně retardovaném místě, ale tady není nic lepšího, jako takže. Někde v té vodě je derpy. Ale kde to nikdo neví. Hraje si na žabu mu to. Chuj jsem já. Víš co, Alexi? Zkusíme to no, zkus doleva a pojedeme po té vodě, jakoby dál. Tady no, přesně tím vlastně nevím. Oh yeah. Sonar nemám. Ono tam ještě si tady je pochyle na vodě. Představ si, mít takový skurvený neštěstí, že tě vole srazí bevko, když jsi ve vodě. To jo no. Jde, věď to normálně rovně. To má dobrý odpík v té vodě. Ty vole. No a teď jakoby pojedeme zpátky po přehradě, ale pojedeme extrémně pomalu, aby jsme věděli minul hračku, víš co. Je velmi pomalu. Tady BMP zkoušíme, jestli na přehradě něco není. Balba! Zezadu něco, Vítku, podívej si tam. Jeď, rychle. Střílej, Vítku. A jeď rychle, Alexi, prostě jeden. BMP na západ, nějaká strava. Severozápad. Severozápad, je tam, to je 55. Severozápad, to je 55 na kopci. Kam koukáš, severozápad? Ty vole, Vítku! Severozápad, to se díváš. Northwest. No. Tam je na kopci, počkej, ti to hned řeknu. Elevaci. Vůbec ho nevidím, ty vole. Severozápad, elevace 20. 313. OK. Elevace 20. 313. Elevace 15, elevace 15. Je v tom lampa, Alexi, musíš popojet, dobrý. Jo, stůj, už vidím, stůj, vidím. Stůj, vidím. Alexi. Střílej! Dobrý, 333. Dobrý, Alexi, no dobrý, už to bylo. My můžeme stát, rozstřílit tam ještě a... BMP, tank s míčem. Co to byl, ty vole, chaos, kurva. Tady Bogatery, jedna volám Astrakam, to je správně. Takže VRP má hotovo. BMP, výpuštiny byly zneškodněné. BMP rozumí, každopádně tady je hodně horko. Rozumím, přesuneme se k vám. A budeme se stěhovat. Budeme se stěhovat, prý. BMP rozumí. Ty vole. Jako tohle nebylo tak intenzivní jako to předtím. Nebylo, ale stejně, ty vole, kurva, protože každý ty vole tank musí jako... Protože tank proti BMP 3 není nejlepší věc. Jej, stahujeme se, jo. No, ještě počkej, oni půjdou k nám, prý.
Palba. Severozápad. To skurva je. Jsme pod Palbou za severozápadem. Severozápad bytu. Odkaď? 300... Zimu, 300... 300... Někde tam. Teď máš všechny dole, ne? Tak vidíš. No, na 300, ale absolutně nic není, jako. Já taky jste vidím, ale bo... Jsme tu mají šety? Jdeme. Můžeme. Rovně prostě. K tomu našemu gazíku. To je kudy? Doleva. Tak doleva. Nebo stonožka, ano. Vítku, 311, elevace 0,3. Teď jsou tam stromy, takže nic neuvidíš. Napravo. Napravo, statě. Vylezte. Dobrý. Erik si zajď zpátky, aby Vítek viděl. Zase na tu cestu, ne? Jo, aby Vítek viděl, že tam běhali hajzlové. Jo. Stůj. PVP asi veďte na základ. 311, vítku. Desítka, 10, 20, 10. Velitelstvu žáky jsou rozkladili. To už. To jsem odrazil. Jo no, to ti udělalo dva ty, ty vole. Dvě tři krátery. Tři děury. To jsem nechtěl. Chtěl jsem navodit ty vole tam kanál jako 30 mm, ne 100. Tady Bogatyr 1-1, volám Astrakhan 7, zpráva příjem. Jo, jdeme dál, Helixi doleva na cestu, na jich pojedeme. To fakt, co to je? Když spíjám dozadu, tak tady je nějaká ty vole... Jo, takový dvě pičoviny. No, tam mám taky. PvP velitelstvo se nám vůbec neozývá, takže asi se stěhujeme na základě. Nebe, rozumím. Stahujeme se dál prostě pořád. Zpátky po cestě. Baba! Nevím odkaď. Tady PvP palba, ale nevíme odkaď vůbec. Už tak za námi jsou naši, takže dobrý. Rozumím. Doufám, že... To je stíně, nemám těč. Ty ve všem krabici za straní, ty vole, bojovat s tankama, to je něco, ty vole. Tohle má dobrý zbraně, ale je to úplná sračka. No, to je vlastně zničený, dobrý. No, jsem tady nebyl na žádný ID, ty vole. Ještě tohle chci zase vem mimo cestu, protože minule jsme to tady taky byli mimo cestu a to na něco nenajdeme. Zpátky na základnu, ne? Jo, jenom zpátky, no. To si se nám neozývá, prej. Vůbec. Takže... Takže určitě se otočili na letiště mezi tím. Myslíte, že je nutné, aby jsme se vrtali na základnu? Tady BMP, já nevím, co se děje, jestli neosobné odpovídá vedlosti, tak nám útočejí na letiště nebo něco takového, ne? No, jako, neodpovědali velitelstvo a už by nebudu to vidět, kdo je vysílačka, nebo čo? Na TS-ku písal. Jo, aha, takže zase takový, no tak okej, mě to je jedno. Já nevím, jakože,
treba to ale asi napísať, alebo to čo také, že či, by nebo, či už je koniec, alebo že máme nejaké pokračovanie. No to my nevíme, že jo? No, ani ja, odkiaľ to mám zistiť? Akože odkiaľ ja? Ty môžeš písať, ja som šofér, kurva. Jo. Vejdek, zastav. A asi můžeme vystoupit, vypni motor, jo, chci. Vystupujem. Já chci fotku takhle. Boš, poňal! Tak ten fotku s tými mrtvými čedat... Tak se postavíme takto, budu vidět, že je ty čidat. No. Váš poňal! Gatov! Taký rituál. Gatov! Oni budou vidět. Kdo bude vidět? Daci. Ale. No, který se laguje. Nezveš ty Mokšenko do vysi. Až dají ukazání! Zastřel ho! Počkej, já mu dám rozkaz, aby... Drží hubu. Aby si sednul. Sednul a držel hubu. Aha, tak ne. Tak nič. Kdo zrpnul motor? Já ne. Vítek, já jsem utočil výš. A mohl bys, aby... Víme prostě, neřešit. Aby já. Yeah. Jestli chcem vystřelit ten smog. Tak to vystřel. Vot, Beyblade se z toho stal. Pacha, ten smog. Pacha, Beyblade. Pacha, Beyblade. Oh. OK. Du-du-du-du. Dojo grana. Derpy. Vážně. Někoho jsem přelomil. Vážně. To nebyl můj smouk na konci. To nebyl. Děkuji za zaseknutí počítače.